Budu mít relativně krátkou přednášku. Mě zaujala jedna technologie, kterou jsem mohl používat předtím, než mi zakázali Javu. Takže jsem se nedostal v jejím výzkumu tak daleko, jak bych možná chtěl, ale řeknu vám něco o tom, na co jsem přišel. Jedná se o technologii test containers. My jako firma jsme vždycky měli poměrně vysoký podíl integračních testů. To asi daný mojí vrozenou nedůvěrou k testům unitovým. A vlastně řešíme neustále problém jak jakoby rozběhat ty komponenty, který k tomu integračnímu testu různý úrovně potřebujeme. A tady ten test containers je knihovna, která vlastně nesmírně průhledným, příjemným způsobem vám pustí do kry, na kterých ty technologie běhají, a z mého pohledu je vynikající, že má podporu přesně pro ty, který potřebuju. To znamená, je tam podpora pro... Tohle se nesvítí asi. Je tam... Dovede mi pustit strašně snadno databázy a dovede mi strašně snadno pustit Selenium. Vedle toho mi dovede pustit něco, co si nadefinuju ručně, ale tam ta situace se stane najednou mnohem komplikovanější. Co je na tom hrozně příjemný, je, že já vlastně v Javě mám závislost jenom na JUnitu, to znamená, mám úplně nějaký normální testy, připíšu si jednu závislost na jakoby konkrétní komponentě pro tu databázi nebo pro to Selenium a poměrně snadno potom modifikuju ten jakoby unit test na to, aby si spustil tu dokrovou komponentu s tou technologií, kterou potřebujeme. Pojďme se podívat jenom krátce, jak vypadá, ještě na čem to teda závislost jenom na Dockeru, a nemusí být rozběhaný Docker tak aby běhal příkazem Docker, jo, bez žádných sud, bez takovýchhle věcí, a běží to, já vím, že to běží dobře na Linuxu, těch Windows je tam jakási alfa podpora, kterou jsem nikdy netestoval, protože my ji nepotřebujeme, ale v zásadě v Mavenu, prostě když potřebuju Oracle k tomu, abych něco otestoval, tak vlastně píšu jenom takovouhle triviální závislost do POMu. Jo? A tohle je ten seznam těch technologií, který jsem zkoušel. Myslím si, že je to i seznam kompletní. Potom z hlediska toho, jak vlastně vypadá to použití tady, to, co jsem tady, ten obrázek tady nahoře, to je vlastně jakoby teoreticky teda ta metoda, kterou bych chtěl testovat, která tady ke konečně nějaký živý teda vrátí jméno té technologie, a vlastně takhle potom vypadá to použití. Jo? Já dávám do té testovací klásy, dávám rule JUnitovej, což je zhruba něco, co si vezme kontrolu toho testu jakoby předtím, než ten test začne, a potom, co ten test skončí. Takže ono na začátku to spustí ten Docker, a na konci toho testu ho to zlikviduje. A zlikviduje ho to bezvadně, jako tak, že mi tam nezůstávají viset žádný IDčka, nezůstávají tam prostě žádný zbytky toho, že jsem ten Docker pustil. Jo? Tenhle ten kontejnerový objekt mě potom jakoby pěkně řekne, co on mi přesně pustil, jo? Pod jakým usernamem, s jakým heslem, kde, na jakých portech to, nebo jak na jakým JDBC URL to sedí. Já si z něj řeknu normálně o tu živou connectionu a otestuju si, co potřebuju na Oracle. Tady v tomhle případě je to prostě jenom informace, že teda tohle je prostě úplný jenom příklad, že jo. Jenom informace o tom, že je to teda správně Oracle. Jo? A takhle tam vyměním tu databázi tady v tom rulu, nebo pustím těch databází několik najednou. Samozřejmě ten první běh trvá strašně dlouho, ale potom je to prostě stejně pomalý jako jakýkoliv jiný integrační test. Jo. Takhle vypadá ten case, kdy potřebuju Selenium, kdy teda dělám si nějakou klikačku, běží to perfektně samozřejmě na serverech, který vůbec nemají front, který nemají žádnou grafiku na sobě. Všechno mě to vlastně odstíňuje od celého toho problému. Zase tím rulem si říkám, že chci browser, můžu si říct buď o Firefox, nebo si můžu říct o Chrome.
perfektní je nahrávání, můžu tomu říct, ať mi to nahraje, vyplivne to prostě, vyplivne to video, na který můžu nechat testra, aby se podíval, co to teda, jak, jak to vlastně běželo, ten, ten server. A tady vidíte, jak to prostě, to jednoduchý, řeknu si o ten webdriver a jedu. Vůbec vlastně neřeším žádný komplikace s instalací a rozbíháním Selenia. V tu chvíli, kdy potřebuji nějakou jinou technologii, než tu, která, pro kterou je jakoby tam nám napsaná specifická kontrola, tak si můžu otvořit něco jako generic container, kde si teda říkám o tadyhle to místo na tom, jakoby tenhle konkrétní dokrovej image, který potom, pak si řeknu, jaký chci otevřít port, on mi ty porty mapuje na jakoby jiný místa, on to tam otevře jako 80-80, ale tady to namapuje jinak, aby mi to nebortilo, jakoby třeba teoreticky opravdu běžícího něco na portu 80-80. Ale tam už najednou musím mu začít říkat, že jo, tady já potřebuju něco jsme dělali dohromady s Jirou, jsme potřebovali nějaký issues vytvářet a takový, tak si prostě musím říct o Jiru a už najednou musím manažovat, ať to teda počká. Jo, když to zapne, ať to počká na to, až ta Jira naběhne, na to, až je k dispozici ta služba, kterou potřebuju a já se k ní potom můžu takhle relativně snadno obracet. A to je všechno. Vám děkuji.